Ministerstvo financí mění metodiku, která upravuje povinnosti venkovských spolků v souvislosti s elektronickou evidencí tržeb. Nově budou muset EET používat jen ty, které ročně překročí výdělek 300 tisíc korun. Za změnu bojovali starostové a neziskové organizace společně se senátorem Ivem Valentou. Ta iniciativa proběhla hodně tady na Slovácku se starostama a za druhé Svaz měst a obcí a Sdružení samospráv, to jsou dvě velké instituce, které shromažďují hodně starostů a starostek a s těma je spolupráce velmi výborná, protože si rozumíme a hlavně oni rozumí tomu nejvíc, protože je to spolková činnost na těch vesnicích a s nima to předtím vůbec nikdo neprobíral. Elektronická evidence tržeb měla největší dopad hlavně na malé spolky, ať už dobrovolné hasiče, folklorní soubory, myslivce nebo organizátory tradičních trhů. Původní limit 175 tisíc korun byl natolik nízký, že by EET musela používat většina z nich. Jsem velmi rád, že se nám podařilo alespoň tu částku navýšit toho objemu té tržby, pod které spadá EET, ale nicméně je to pořád jenom taková úlitba, jo, a my chceme to zrušit úplně, nebo pro ty spolky to prostě buď to vůbec nebude, anebo tam bude ten limit nad 1 000 000 korun. Se stejnou vizí přistupuje k dané problematice i starostka obce Komňa Jana Křížková. My budeme pokračovat i nadále v tom boji, a to hlavně za to, aby tento systém byl pro ty spolky úplně zrušen. I nadále chce Ivo Valenta společně se starosty danou věc řešit. Nebrání se ani přípravě změny v legislativě.